Dneska jsme psali ten test z matiky a chci, abyste mi to odevzdali. Josefe, ticho. První je mi odevzdat od testu odpovědi Josef Kakač. Dejte odpovědi. 5 plus 5. 8. Josefe. 6 plus 8. Nevím. Asi 5 milionů. 1 plus 4. Pondělí. Jako správně asi. Josefe! 10 plus 10. 10. 2 plus 6. Leden. Co jsi řekl? 20 plus 5. Sigma. 1 plus 1. 2 plus 2. 12. 3 plus 3. Paní učitelko, já potřebuji kadit. Učitelka? No tak to já ti dám 5 z kreslení, z čeština, z matiky. 5. Tak to je úplně jako, nechápu, jak může mít takový. Josefe, uklidni se! Vole, má mě! Kámo, to kreslení aspoň jednička, ne? Mě tady zbíjí násilně.